Ahojky děvčatá, vítám vás u dnešního videa, kde si ukážeme takový výprodejový den nebo jeden den v roce na AliExpressu, který je nazýván 11.11 .11. sale, kdy jsou obrovské slevy na AliExpressu a já bych chtěla, aby jsme se teďka spolu podívali, co se všechno na tom AliExpressu dá koupit a jaké ty ceny tam teda jsou. Takže jsme na úvodní stránce s AliExpressem, kde jsme si dali vlastně tady do názvu Nails, takže všechno, co se týká nechtiků. Zobrazí se vám stránka vlastně dopředu, protože dneska je desátého. Slevy máme od zítřka, takže vidíte aktuální cenu, která je tam dnes, kdy tady máte různé lampy, máte tady praktiky, máte tady různé gely, typy. Prostě všechno, co se týká nechtů. A vlastně vždycky tady vidíte aktuální cenu v dolarech. My máme ještě takový programek, který nám vlastně tady tyto dolary přepočítává na české koruny. A vlastně vidíte cenu 11.11., .11., která bude vlastně slevněná. Takže. Můžeme se ještě podívat, protože spousta z vás možná tady ten programek nezná, který vlastně převádí ty dolary podle nějaké aktuální ceny dolaru. Takže máme takový programek, odkaz na tento programek vám necháme samozřejmě pod videu s ostatními odkazy. Je to vyloženě spojené s Google Chrome, kde si vlastně kliknete na tento odkaz. My tady máme tedy odstranit z Chromu, protože my už tento programek vlastníme, ale vy tam budete mít přidat do Chromu, kde na to vlastně kliknete. Ono se vám to nainstaluje přímo vlastně do Google prohlížeče, pokud tedy používáte Google prohlížeč. Já ho používám, protože ho mám nejradši, protože si vlastně pamatuje různé moje hesla, různé stránky a nemusím si nic pamatovat, vlastně ten Google si všechno pamatuje za mě. Takže dáte nainstalovat, tento program se vám automaticky nainstaluje vlastně do prohlížeče Chrome a pak už vlastně, když se vrátíte nebo otevřete si stránky s Aliexpressem, tak už tam automaticky budete mít tyto přepočty. Takže Uvidíte vlastně na tady té stránce, když si třeba napíšete Nails, nebo také můžete zajet na Beauty Health, kde vlastně máte různé věci, co se týká nechtové kosmetiky, gelu, zdobení, různých frézek, brusek a tak dále. Takže už záleží jenom na vás vlastně, na kterou tu kategorii si kliknete, pokud budete chtět vědět vlastně aktuální ceny na toho 11.11., .11. Kdybyste si už dnes třeba chtěli něco připravit do košíčku a zítra jenom vlastně z košíčku nakoupili, tak vlastně si kliknete tady na tu odrážku 11.11. .11. Sale, kdy si zakliknu věci, které budou 11.11. .11. v akci a už vidím, že jsou tady prostě různé typy zdobení, různé gely, pilníčky, takže si to můžeme na něčem ukázat. Můžeme najet třeba tady na nějaký gel. Vidím, že je to. Já si to přeložím do češtiny. Je to nějaká lahvička s 3D nechtovým gelem, nějaké umělecké lepidlo, s kterým se dají vlastně vytvářet různé efekty, jako by zvířátka nebo různé vystouplé efekty. A vidím, vidím že stojí. 2 dolary 18, to je v přepočtu 49 korun. Bude ve slevě vlastně za 19 hodin a 28 minut za 2 dolary 11. Bude tam 40% sleva tady na tom gelu. Pokud si chci nachystat nákupní košíček, tak jenom dám přidat do košíku, a máme. Nejprve zadejte chybějící informace. Takže mám si vybrat buď z bílého gelu, anebo z průhledného gelu. Takže si vyberu jednu variantu, která se mi nejvíc líbí, a přidám do košíčku. Když si budu chtít zobrazit ten nákupní košíček, tak jenom vlastně kliknu na tu červenou odrážku a jsem v nákupním košíčku. Nákupní košíček je taky tady nahoře. Já tam mám 42 položek. Samozřejmě, některé ty položky jsou starší a když si nemůžu zapamatovat, co se mi líbilo, tak vždy si to vložím do košíčku a když se mi to hodí, tak si to nakoupím. Takže, když nebudete vědět, stačí kliknout na ten vozíček a objevíte se ve svém nákupním košíku, kde jste si tam přidali věci. Já jsem si tam také pro zajímavost přidala tento gel který vlastně je takový svítící, jsou tam takové svítící kousíčky, připadalo mi to hodně zajímavé, protože pokud nám to dovolí rozvolnění, tak vlastně po novém roce začne plesová sezóna, kdy kamarádky by chtěly mít nějaké zajímavé efekty na plesy, takže tento gel lak se mi hodně líbí. Je to teda od firmy UR Sugar, je to svítící 3D kočičí efekt, což je velmi zajímavé. A tento gel vlastně stojí v rozpětí od 22 do 56 korun. Ve slevě zítra bude o 40% levnější, takže bude zhruba od 1 dolaru až po 2,5 dolaru. Samozřejmě záleží na tom, co si objednáte, protože vždycky vlastně, když si jedete níž, tak vlastně tady máte spoustu různých výrobků od této firmy, kde jsou nejenom tady ty svítící gely, ale eh, různé barevné gely, vlastně svítící ve tmě, gelelaky, jsou tady svítící vlastně zdobící gely, ty jsme si ukazovali nedávno ve videu. Pak jsou tady obyčejné, pastelové, různé topkouty, barevné laky a tak dále. Samozřejmě je tady base, top a matný topcoat. Takže objednat se dají různé věci. Ještě k tomu programku, který vám vlastně přepočítává tady tu aktuální cenu do českých korun, tak tady máte taky takovou tabulku, kde vidíte přehled Kdy, jak se ta cena toho výrobku pohybovala. Takže máme tady takový graf, kdy vlastně zjistíme, že 24. srpna byly tyto věci ve slevě. Nějaké, když musíme kliknout na konkrétní, teda když kliknu na konkrétní gelak, tady ten svítící kočičí efekt, tak ten nyní stojí 56 korun, je dražší, ale vidíme, že ta cena je vlastně nyní tady, 56 korun, ale byl ve slevě. 24. srpna a byl o 3 koruny levnější. Takže tady vidíte i zpětně, jestli je lepší počkat, jestli ta cena bývá nižší, nebo jestli je teď ta cena hodně vysoko a radši si počkám, nebudu to objednávat teď a počkám si, až ta cena zase spadne dolů. Takže tady máte ten graf. Je dobré si to srovnávat, když chcete ušetřit ještě nějakou tu korunku, tak a abyste měli to srovnání, jak se ta cena nyní pohybuje. Tak, další věc, na kterou se mě často ptáte, vlastně jsou různé odsavačky na nechtový prach. Já jsem vzala pro srovnání dvě odsavačky, které vlastně, o kterých se děvčata bavily na mojí facebookové skupince, kdy si tam samozřejmě také různě doporučují tyto věci. Takže jsem schválně si našla tady ty dvě odsavačky. Když na ten odkaz kliknu, tak vlastně vidíme, že ty odsavačky Uh, mají výkon 80 W což si myslím, že pro odsavačky prachu je ten výkon celkem důležitý, abyste si koupili odsavačku s velkým výkonem, která vám bude hodně odsávat. Tyto odsavačky jsou sice na pytlíky, ale pro ty z vás, které si nechtíky dělají doma, je to super, že si to postavíte na stůl a pak si to můžete sklidit. Nezabíráte si s tím zbytečně nějaké místo, které v bytě nebo v domě potřebujete, pokud opravdu se těm nechtíkům nevěnujete, takže třeba děláte kamarádkám nebo rodině. A pokud potřebujete uvolnit to místo, tak tady ty přenosné odsavačky jsou celkem super. A chtěla bych poradit tomu, kdo třeba by chtěl začít s nechtíkama, tak aby se opravdu díval na ten výkon těch věcí. A když už si chce něco nakoupit, tak aby si koupil opravdu věc, se kterou bude spokojený. Protože takto často vzniká, že na AliExpressu jsou nekvalitní věci. A nekvalitní jsou v tom, že si třeba koupíte výrobek a očekáváte od něho něco jiného, než to, co jste si vlastně koupili. Pily. Takže vždycky je dobré si dívat na ty parametry, protože ty parametry se potom odráží od toho, co já od toho výrobku očekávám. Takže já od, savačky, od odsavačky prachu očekávám, že ten prach bude odsávat a nebude mi ten prach všude létat, nebude mi ležet na stole a všude jinde. Takže tyto odsavačky, které mají 80W výkon, si myslím, že už jsou dost výkonné na to, aby vám ten prach nikde nelétal. Vidím, že vlastně jsou ty odsavačky tady různé, buď je vlastně odsavačka taková plocha, kterou holky taky chválí, má stejný výkon, anebo je to teda tady ta vystoupla, kde si vlastně zároveň tu ruku opřete a slouží to vlastně i jako opěrka. Ty ceny jsou tam samozřejmě růz, různé, Máme tady na výběr, odkud vlastně chceme toto zboží poslat. Já mám zkušenost, že většinou z té Ruské federace to poslat nejde, takže většinou objednávám z Číny, takže si zatrhnu, že to chci poslat z Číny. Vlastně označím si odsavačku, kterou bych chtěla, označíme tuto s tou opěrkou a vidím, že aktuální cena této odsavačky je 538 korun. Když si sjedu níž, mám tady označení Free Shipping, což znamená, že mám poštovné zdarma, že už vlastně nic jiného platit nebudu. Buď teda si objednáte tuto odsavačku třeba 11.11., .11., kdy dáte přímo koupit, nově koupit, anebo si ji přidáte do toho košíčku. Jo, Pak už vlastně zase jenom vyjedete nahoru, Přihlásím se 11.11., 11., najedu si na vozíček a vidím, že tam mám tu odsavačku, kterou jsem chtěla. Kliknu si na ní a dám koupit. Samozřejmě zase musím zopakovat ty úkony, kdy si zatrhnu tu odsavačku, kterou jsem chtěla a zatrhnu si vlastně zemi, z které to chci poslat a dám koupit. Když kliknu na koupit, hned mě to odkáže vlastně na stránku s mými údaji. Ještě bych chtěla podotknout, že na AliExpressu se dá platit pouze bankovním převodem anebo platební kartou. Samozřejmě potom jsou tam ještě jiné metody, které bych řekla, že moc lidí v České republice nevyužívá. Pokud vám to z nějakého důvodu nejde, musíte si zjistit, jestli máte povolené platby na internetu. Protože pokud nemáte povolené platby na internetu, tak vám samozřejmě tento produkt nepůjde zakoupit. Takže kontaktovat banku, povolit si platby na internetu, vlastně zaregistrovat si svoji adresu, svoji platební kartu a můžete nakupovat. Další věci, vlastně, které v tom košíčku máme, které bychom vám chtěli ukázat, jsou potom ještě vlastně lampy na vytvrzování nechtíku, na které se často ptáte. Takže já třeba osobně jsem si objednávala lampičku tuto, Sun X5+, Plus, která píšou, že má mít výkon 80 W. Bohužel jsem si všimla, že vlastně tady tyto přímo, tady ty růžové Sun X5+, Plus, mají nafocené víckrát od různých firem a každá firma uvádí jiný výkon. Nevím, jak to tady doopravdy je, s tím, že já jsem kupovala tuto lampičku, která je označená, že má výkon 80 W, tato lampička se mi vlastně osvědčila v tom, že když vytvrzuju gely nebo gelaky, tak opravdu mi stačí jenom 30 vteřin. Takže si myslím, že určitě ten výkon nějaký tam je a je určitě vyšší, protože vytvrzuje opravdu celkem rychle. K té popisce, tam je to prostě sporné. Nevím, co k tomu dodat, Asi asi už to víc komentovat nebudu. Ale samozřejmě máte vždycky třeba od té firmy výběr více těch lampiček, kdy je tady krásná lampička Sun M3. Má 182 45 letkových světílek, které vám vlastně vytvrzují tento materiál. Čím vyšší výkon, tím vlastně se zkracuje doba vytvrzování. Nemyslím si, že zrovna pro někoho, kdo si třeba doma dělá nechtíky a nemá salon, by se zrovna vyplatilo Kupovat tak silnou lampu, protože vlastně doma nemáte takovou potřebu až tak spěchat, kdy samozřejmě by bylo fajn si za hodinu udělat nechty, ale za hodinu si myslím, že to neudělají ani v profisalonu, kdy opravdu se snaží ty děvčata i ty profesionálky o to, aby ty nechtíky byly opravdu krásné a abyste měli krásně pěstěné ruce opracované, aby vám nečouhali nějaké neupravené kůžičky a podobně. Takže e, myslím si, že na domácí užití 180 W je až až. Já teda sama mám tady tu, tu 80W, jsem, jsem s ní spokojena a to vlastně dělám občas nechy i kamarádkám. Samozřejmě pak jsou tady další výrobky, e, kdy ta lampička je e, s menším výkonem 54W, stojí 197 korun. Myslím si, že na domácí použití, kdy si někdo dělá jenom gelak je to úplně super. Samozřejmě 54W lampička zvládne i gelovou modeláž, poligelovou modeláž vlastně jakoukoliv. Akorát tam ta doba u těch 54W třeba bude něco málo víc než 30 sekund. Musíte to vyzkoušet. Vždycky je nejlepší vyzkoušet, kdy si dělám gelovou modeláž podle, samozřejmě, vrstvy, kterou si na ty nechtíky dáváte. Tak si vyzkouším, kdy se mi ten gel vytvrdil, kdy ještě potřebuje vytvrdit. Samozřejmě je dobré nepřehánět tady tu dobu, nenechávat schválně déle vytvrzovat, protože samozřejmě by se vám mohl ten gel, jakoby, dá se říct, spálit, kdy vlastně ho znehodnotíte tím, že ho vlastně v té lampě moc dlouho vytvrzujete. Takže to by bylo k lampičkám. Myslím si, že lampičky přímo tady ten odkaz vám potom dáme pod video si každý může vybrat podle toho vlastně, podle svých finančních možností nebo podle toho, jak se mu co líbí, opravdu je tady široké rozpětí v těch vatech, kdy si opravdu každá z vás určitě vybere. Další věc, kterou tady máme, když se nás i často ptáte, nebo ptáte, Říkali jsme si, že bychom se zaměřili na nějaké ty videa vlastně o natáčení, takže jsou tady zrovna věcičky, které zítra budou ve slavě a ten, kdo má zájem si koupit nějaké levnější věci než u nás, které by se mu hodilo k natáčení videí, tak máme tady takový krásný mikrofon který je vlastně klopový, který si připnete, což je u toho natáčení úplně super, protože nemusíte mluvit nějak zblízka do telefonu nebo nemáte ten hlas takový zkreslený vlastně, tak je dobré si pořídit tady ten klopový mikrofon. My máme přímo tady ten boja klopový mikrofon, který když připnete vlastně na tričko, abyste to měli blízko k ústům, tak je vás krásně slyšet srozumitelně. Není slyšet vlastně okolní nějaké věci, nějaký šum nebo sousedy. A podobně, takže tento mikrofon je opravdu skvělý, máme ho vyzkoušený a vlastně můžete si vybrat z různého provedení, který tady vlastně nabízí. Tak my máme jenom vlastně jakoby tady ten klasický, kde vlastně je koncovka na Jack, a takže bych chtěla upozornit, když má někdo iPhone, tak aby si koupil redukci, kdy vlastně zastrčí jack do redukce a redukci do telefonu, protože iPhony samozřejmě nemají vstup na jacka. Tento mikrofon je opravdu velice dobrý, máme s ním dobré zkušenosti a má velmi dlouhý kablík, takže opravdu, když budete potřebovat něco i u toho videjka si podat a tak dále, tak opravdu je ten přívodní kabel hodně dlouhý. Máte tady dopravu zdarma a vlastně mikrofonek stojí 448 korun. Další věc, která se dá koupit, je takové světilko, které je opravdu velmi ostré. Toto světilko je tady jenom jedno. Opravdu hodně svítí. Máme to vyzkoušeno, vlastně, že když nám vyply elektriku, tak jsme si přisvědcovali tady tím světilkem u modeláže. Takže tady to světilko se nabíjí vlastně přes USB-C, takže nabíjí se tak spousta telefonů, takže si můžete dobít přímo ze sítě přes USB-C. Toto světilko má vlastně tři různé intenzity světla, kdy si můžete přidat velmi teplý odstín, střední odstín, anebo studený odstín. Podle toho, vlastně, co si potřebujete nasvítit a v jakém tom tónu byste to chtěli. A světilko stojí 448 korun a také je free shipping, takže neplatíte poštovné. Takže my jsme si tam teďka, chceme vlastně zítra objednat v té slevě takový otočný stojánek na prezenci produktů, Kdy vlastně si můžete postavit různé věci, které vytvoříte, ať už vlastně svojí prezentací práce, nějaké typy nebo nějaké gelaky, s kterými jste byli spokojení a pokud natáčíte videa třeba tak jako my, tak byste ocenili třeba takový stojánek, který je kreativní, je to zase něco jiného a můžete natáčet krátké videa s nějakými tady těmi produkty nebo svými výtvory. Tady ten stojánek je v černé nebo ve stříbrné barvě, takže si zadáme třeba černou barvu. Samozřejmě já teda zadávám tu Čínu, protože většinou z té Číny mám free shipping, což znamená poštovné zdarma. Z některých vlastně tady těch zemí to ani doručit nejde, takže většinou tady zadávám tu Čínu. A stojánek vlastně stojí 291 korun, což si myslím, že není ani moc. Po slevě vlastně zítra bude stát 287, takže zase o nějakou tu korunu bude slevněný. Další věc, kterou potřebujete, kdybyste chtěli natáčet nějaké ty videa, tak je velmi důležité světlo, kdy my sami vlastně používáme tady ty softboxy, které vám vlastně hodně nasvítí tu místnost, protože moc dobře víte, že modeláže se nedělají u denního světla, protože by vám vlastně tvrdl materiál, takže potřebujete to světlo do té místnosti dostat nějak jinak. Takže teď už můžete zakoupit vlastně tady ty softboxy. Jsou tady, tady v sadě dva, kdy máte speciální vlastně žárovky do toho, které vám vytvoří to intenzivní světlo. A dokonce vlastně přítel našel, že se dají objednat z České republiky. Z České republiky vám to přiveze DHL -ko a máte opět poštovné zdarma tyto dvě, vlastně, tyto dva softboxy, které jsou vysoké a můžete si s nimi vlastně různě manipulovat, můžete dát tu výšku vysoko, nízko, podle toho, co si potřebujete přesně a kam to světlo potřebujete dostat. Takže tyto dva softboxy vlastně s příslušenstvím, což jsou žárovky, napájecí kabely a podobně, dostanete za 1276 korun a dostanete to vlastně v takové krásné tašce zabalené takže když budete potřebovat někam přenášet, tak není problém. Takže to byla další věc, která se hodí u toho natáčení. Potom, co je úplně super, tak to je takový boxík, kdy my jsme si ho tedy koupili taky. Ze začátku jsme v něm hodně fotili různé typy, které vlastně jsem třeba malovala, nebo různé produkty, které jsme potřebovali vyfotit, udělat si svůj originální nějaký obrázek, svůj nějakou fotku. Kdy vlastně je fajn, že dostanete k tomu vlastně takové barevné podložky, takže si můžete měnit vlastně to pozadí. Ten boxík je úplně super v tom, že vlastně sice je malý, ale vy si tam vlastně naskládáte takové věci, které potřebujete vyfotit hodně zblízka. A v boxíku je vlastně umístěné světilko, které si připojíte vlastně do elektriky a nasvítí vám přímo vlastně ten produkt krásně, že jde na něm všechno vidět, veškeré popisky, písmenka a všechno. Krásně si to detailně nafotíte. A nemusíte myslet na to, že máte něco škaredýho v pozadí nebo něco, co tam prostě nechcete a vymýšlíte, co dát za tu fotografii, aby, aby ta fotografie vypadala hezky. Tak ten boxík je úplně super v tom, že si měníte barvu pozadí a nemusíte mít strach, že by tam bylo vidět něco, co vlastně ani nechcete. Tento boxík vlastně si můžete objednat zase buď z Číny nebo z Ruské federace. Já většinou objednávám z Číny, kdy si vlastně můžete vybrat druh toho osvětlení. Tady máte vlastně, jeden ten boxík je na jedno světlo, druhý, když překliknete, je to na dvě světilka, kdy má duální přisvícení, takže ta intenzita toho světla je trošku větší. Samozřejmě i ta cena je trošku jiná, když si vyberete boxík s jedním světilkem, stojí 247 korun, zítra bude stát zhruba 233 a když si vyberete s duálním světlem, s větším vlastně osvětlením, tak stojí 263 a zítra bude stát 248, takže další korunka, kterou můžete ušetřit. Další věc, kterou tady máme, je vlastně takový stojánek, který má vlastně přímo zabudované kruhové světlo a přímo si do něj připevníte telefon, na který třeba můžete natáčet. My natáčíme také na telefon, takže jsme si toto světilko také objednali, už bychom ho měli mít v České republice, tak už jenom čekáme vlastně na dodání tady toho stojánku. Je super, že máte dva v jednom, kdy máte vlastně kruhové světlo, které vám osvětlí to, co chcete natáčet a máte tam zároveň ten držák na ten telefon, kdy vlastně to světlo udělá to, že natáčíte přímo osvětlený bod, který chcete natáčet a máte, máte ho krásně vidět. Kdy se spojí vlastně příjemné s užitečným, jsou tady různé rozměry, jak je ten stojánek velký, a tak dále, jsou tam různé parametry. Takže můžete opět objednat buď z Číny nebo z České republiky. Takže když si zatrhneme Českou republiku, dáme si, že si chceme koupit světilko s celým příslušenstvím, kde je stojánek na telefon, světýlko a vlastně celý ten držák, vlastně i s tím úchopem s tím na stůl. A toto světilko vyjde na 493 korun, kdy vím, že zabiju dvě věci jednou ranou. Budu mít světlo, budu mít stojánek na telefon a můžu začít natáčet. Tak to by bylo asi tak k tomu světilku všechno. A pak už tady máme vlastně jenom pro prijatky, které já jsem si vybrala, které jsou pro mě zajímavé. Pro vás možná už tolik zajímavé nebudou, protože my už jsme vlastně natáčeli sérii videí s AliExpressem, kde jsem vám dělala vlastně videa na gely, videa na zdobící gely, na akrylový systém. Uh, takže těchto videí je spousta, takže já už jsem spoustu věcí na AliExpressu nakoupila, kdy už nemám potřebu jakoby nakupovat další věci. Samozřejmě těch firm je tam strašně moc a tady ty produkty se tam často mění. Uh, tím, že já mám věci, které vy už třeba dneska koupit nemůžete, tak jsou tam zase jiné produkty, ale nemám potřebu jakoby kupovat další a další produkty, které bych třeba ani nevyužila. Takže já už se tam dívám spíš na takové uh, jakoby nové zdobící techniky nebo nové věci, které se tam nově objeví a mě připadají zajímavé, protože tady jsem takové věci neviděla u nás. Takže mě oslovil tady ten gel lak. Yukio je to 10 ml gel -lak a hrozně se mi líbí, že má v sobě zakomponované vlastně různé oxagony a různé tečky, třpitky a tak dále. Ale co mě na tom zaujalo nejvíc, je to, že vlastně ten gel není úplně průhledný, že je takový jakoby mléčně bílý. Takže vlastně, když dáte dvě vrstvy, tak jedna je taková méně vidět, ta, co je nahoře, už jde více vidět. Je to takové jiné, že je to vlastně v mléčném gelaku. U nás jsem takové gely nebo gelaky zatím ještě neviděla, takže mě to hodně oslovilo. Oslovila mě taky ta barevná škála, Těchto gelaků, která tady je, je toho opravdu hodně, takže já jsem si hodila do košíčku a určitě zítra budu nakupovat, protože jsem zjistila, že tyto laky ještě ke všemu mají free shipping, takže nemají poštovné. Takže když si označíme nějaký ten gelak, tak stojí 51 korun. Na to, že je jeho 10 ml a stojí 51 korun, tak si pořád myslím, že je to super cena, kdy vlastně, když takovýmto gelakem kamarádkám udělám modelář, tak už vlastně nemusím vůbec zdobit. Takže budu mít ty nechtíky samozřejmě také rychle. Nanesu dvě vrstvy gelaku, závěrečný lesk a kamarádka může jít domů. Nemusím se, nemusím se mořit s nějakým zdobením nechtíku. Je to ode mě trošku vychytralost, ale líbí se mi to, že je to v něčem jiné. Další, co mě tam hodně zaujalo, viděla jsem u ruských nechtařek, tak mě hodně zaujaly právě podobné vlastně tady ty oxagonky, které si koupíte v sípké formě, protože jsem viděla video, kdy zrovna nějaká nechtařka si vlastně míchala svůj gel tady s těmi sněhovými vločkami, protože ono to trošku jako sněhové vločky vypadá. A myslím si, že teď v zimě, kdy se budou dělat vánoční nechtíky a zimní tématika, mě tyto vločky strašně zaujaly a hrozně dlouho jsem je na tom AliExpressu hledala, kdy opravdu jsem našla jednu jedinou firmu, která vlastně tady ty sypké vločky má. Jsou tady různé glitry a různě prostě barevné provedení, ale já jsem hledala tady ty prostě čistě bílé tak abych mohla vlastně uměle vytvořit uh, jakoby pocit sněhu nebo sněžení na těch nechtíkách, hrozně mě to oslovilo a vůbec mi nevadí, že si to vlastně do toho gelu budu míchat sama, protože zase si toho vytvořím jenom tolik, kolik budu potřebovat. Uh, protože to vlastně budu používat jenom na zimní zdobení, tak nepotřebuju mít plnou lahvičku nějakého gelu, který by mi třeba za rok uh, stvrdnul nebo prostě by ho opravdu nevyužila. Takže se mi líbí, že je to v sypké formě, můžu zakomponovat buď do nějaké báze, anebo můžu zakomponovat přímo do stavebního gelu. Takže tady ty vločky se mi taky hodně líbily. Je tam tedy poštovné, žádná celá 68 dolarů, což si myslím, že není taková hrůza. A samotné vločky stojí jenom 23 korun. Což si myslím, že opravdu těch vloček je tam i hodně. Nevím, jestli tady píšou nějakou váhu. 4 gramy. Takže si myslím, že na pět let Vánoce dopředu. Takže toto mě třeba zaujalo, potom mě zaujalo takové pero, a třeba pro ty, kdo ještě nejsou zdatní v malování a chtěli by si přece jenom na těch nechtíkách vytvořit nějaký efekt, tak je tady vlastně takové pero, kterým se dá různě malovat na ty nechtíky. Určitě kdo není zdatný ještě s práci se štětcem, kdy ještě neumí tak dobře se štětcem malovat, tak se tady dá vlastně zakoupit tady toto pero. Je tam teda také poštovné, půl dolaru, což je nějakých 10-12 korun. Myslím si, že to není taková hrůza, protože samotné pero stojí jenom 28 korun. Je to vlastně na vodové bázi, takže myslím si, že můžete i různě vlastně vystínovávat a rozmívat tady to pero. Další věc, která mě tam zaujala, je teďka hodně moderní, nevím, jestli se si toho někde všimli, ale hodně se teďka prezentuje vajíčkový efekt Excel Niles, kdy vlastně různé firmy, mně se nejvíc líbil tady ten Rosalind, protože zase si myslím, že ne každá kamarádka si tento efekt vybere a oslovilo mě, že vlastně mají buď 7, litr, 7 mm, to neřeknu, 7 ml balení nebo 10 ml balení, takže si můžete vybrat, když někdo dělá třeba nechtíky jenom sám sobě, tak si myslím, že mu těch 7 ml stačí, protože samozřejmě si tento efekt nebude dělat po každé na nechtíkách. Ta cena je tam taky super. Dá se dokonce objednat z České republiky teď nově. Takže když si zakliknu na 7 ml z České republiky, tak vidím, že mě ten galak stojí 49 korun. Tak skválně se podíváme, jestli je rozdíl, jestli si to objednám z Číny. A je to rozdíl. Z České republiky ho máte za 49 korun a z Číny ho máte za 31 korun. Takže komu nevadí si 10 dní teď nově počkat, protože když budete zítra objednávat, tak ještě jsem vás chtěla upozornit teda na jeden odkaz. Takže mám pro vás ještě jednu zprávičku, kterou jsme se vlastně dneska dozvěděli, protože mě kontaktovala ráno moje členka, jak na YouTube, tak vlastně na Facebookové stránce, kde mi poslala velmi milý odkaz. Jsem tomu hrozně ráda, protože vlastně jsme se dneska dozvěděli, že pošta uzavřela dohodu s čínským AliExpressem. Zveřejnili to teda zprávy na seznamu, tak doufejme, že tyto zprávy budou důvěryhodné. A Česko se vlastně dohodlo s firmou AliExpress, kdy se zařadilo vlastně do skupiny zemí, ve kterých budou zásilky doručovány do deseti dnů od objednání na AliExpressu. Samozřejmě tím, že i v roce 2021 by ta spolupráce měla být, kdyby jsme měli být ušetření daně a cla. Takže uvidíme, jak to, jak to bude fungovat. Tím, že vlastně. Teďka projíždíme tady ty stránky, tak vidíme, že spousta věcí se dá objednat i z České republiky. Samozřejmě si myslím, že z té České republiky to možná budete mít dřív než 10 dnů, ale záleží na vás, jestli vlastně chcete ušetřit ještě nějakou korunu, kdy vidíte to srovnání, že tento gelak se dá z Číny objednat za 31 korun a z České republiky za 49 Kdy samozřejmě ještě z Číny vidím, že tady máte free shipping, takže neplatíte poštovné, ale když si to objednáte z České republiky, tak to poštovné tam máte a je to tři čtvrtě dolarů, takže necelých 20 korun nebo kolem těch 20 korun si zaplatíte poštovné. Takže nevím, co pro vás teda bude výhodnější. Já asi zůstanu o té svojí Číny, protože když budu objednávat více produktů, tak samozřejmě ušetřím více peněz. Takže já určitě zítra věci, které vlastně jsem si uložila do košíčku, tak spoustu těchto věcí nakupovat budu a určitě tady zítra nechám spoustu peněz. Samozřejmě nikoho nenutím nebo nepřesvědčuji, aby si vlastně tyto věci objednával, jenom jsem vám chtěla ukázat, jak na to. Takže když jsem v tom košíčku a dám, takže když jsem v tom košíčku, tak jenom jednoduše vlastně kliknu na věci, které si chci koupit, kliknu a hned vlastně odstartovávám nákup. Stačí mít e, dost peněz na účtu a můžete nakupovat. Tak to je ode mě pro dnešek. Všechno, pokud se vám moje video líbilo, budu ráda za vaše sdílení, lajky a komentáře a u dalšího videa se na vás budu těšit. Mějte se krásně. Papa.